Kapitola 0 až 20A, strana 11, cvičení 4. Přečteme si zadání. Vymaluj I4, I5, I6, E5, E6. A poté vymaluj podle osy. V předchozím cvičení jsem každé políčko vymalovával jednou barvou a to se mi teď nechce. Já to udělám jednou barvou všechno. I4 řádek I, sloupeček 4, tady I5, I5, I6. I6, I6, E5, pozor, musím do jiného řádku, E5, E6, E6, no a nyní to vymaluji podle osy, na no to si vemu jinou barvu. Těsně u osy, ještě jeden sloupeček a tady jsou tři vedle sebe. A mám klobouk. Dá se to udělat i takhle. Třeba to vymalujete ještě úplně jinak.